Zachycení na rana je dnes těžké. Mělo foukat 4 metry za sekundu, ale fouká tak 2, což na udržení určitě nestačí a je potřeba čekat na interval. Jednou přistanou v sedle, jednou na startu. Stoupáky se trhají na nasvícené závětrné straně a točit je nízko chce morál, který nemám. Na třetí pokus vytočím s Vítkem a Škrabkou a může se letět. Oni letí víc doleva, což je logické, protože mají být pěkné dostupy, tak se vyplatí vyletět z prostoru co nejdřív. Ale mně se líbí mraky po větru, tak letím k ním a díky dobrým stoupákům se jim postupně vzdaluji. Je to dnes turbulentnější než obvykle, musím chytat několik klapanců. Ale potkávám i stoupák dne, možná i celého jara. Nádherná, silná, klidná a široká čtyřka až pod základnu. Takové, když by byly všechny. No, tak to se mi líbí, teda. To je hezký stoupáček. Silnej, širokej, klidnej. To je paráda, ty vole. Srdím prostor, ty vole. Když konečně vyletím z prostoru, tak se mi jako na potvoru přestane dařit dotáčet stoupáky a tím úplně vypadnu z rytmu. Níž fouká slabší vítr, takže to k dalšímu stoupáku trvá díl. Navíc když k pěknému mraku doletím o půl kilometru níž než obvykle, tak už tam stoupák nemusí být. Takže jedna chyba navaluje další problémy a nedotáčím kvůli ní několik stoupáků, až si řeknu, že jakmile vytočím základnu, tak pak už můžu klidně přistát. To se mi bohužel daří až v 6 hodin večer. Ta první chyba mimochodem byla celkem banální. Vypadl jsem z pěkného dvojkového stoupáku, ale byl jsem na začátku mraku, tak jsem ho nedohledával s tím, že dál už určitě ještě něco bude. Nebylo. To je neskutečné. To je neskutečné. Potkávám svého týmového parťáka Víťu a konečně letíme aspoň kousek spolu. Ale on pak místo jádra jednou bohužel protočí klesán a najednou jsem o 100 metrů výš a postupně se mu vzdaluji. I tak mu ale aspoň ukážu pár dalších stoupáků. Někdy v 5 hodin mám pocit, že už den pomalu končí. Mraky mizí, stoupáky a dokonce ani klesáky nepotkávám. Pod posledním hezkým mrakem vidím padák, ale jsem tam pozdě. Tohle padák. Co tam má? Ale já tam nejsem. Ze série nedotočených stoupáků se vyhrabávám až poté, co si vyberu místo na přistání. Je konec. Půl šesté večer se dostávám nejvíce celý den. Není to už žádná hitparáda, ale jedničkové a občas i dvojkové stoupáky pořád chodí. Člověk jen musí být hodně trpělivý. No, ale kurva je to základna není teda. Se svými podvečerními dokluzy jsem nadmíru spokojen. Přistát později než 18.45 se dá už jen o trochu. Škoda těch dopolední. Někteří se zvedli o hodinu dřív než já a den čel tedy využít lépe.